Jmenuji se Petr. Tento měsíc mi bude 50. Bude mi 50 let a v té situaci, v jaký jsem teď, jsem poprvé v životě. To znamená nejen to, že nemám nohu, o kterou jsem přišel před rokem a 4 měsíci, ale i to, že vlastně poprvé v životě tak nějak přestávám s drogou. Petr je náš seniorní klient, je mu asi 50, bere možná 25 let, všechno možné opiáty, diagnosticky nebo diferenciálně diagnosticky by představoval polymorfní závislost s preferencí opiátů, má za sebou poměrně složitý a bohatý život, složitý v tom slova smyslu, že v důsledku braní a v důsledku chronických abscesů kolem třísel tak přišel o svoji jednu nohu. No potom se něco stane, jako se stalo mně a člověk zjistí, že vlastně pokud má zázemí. To může být byt, může být vztah, může být práce, job. Tak nemá vůbec nic. Myslím, že ať je to vztah, práce nebo byt. Vždycky je to zázemí, který to jezdí na голову, když se něco stane. Je to klient, u kterého jsme se rozhodli pro nízkoprahovou substituční péči, dostává Subuxon. Ta buprenorfinová substituční terapie přináší efekty v psychosociální stabilizaci. No, vzhledem k tomu, že nemám dost peněz na to, abych si pronajal vlastní byt, tak jsem dostal šanci. A zítra se mám zeptat na ubytovnu, kde teď bych dáli Bůh, ale jsem nevěřící, no, kde když to vyjde, tak mohu bydlet. No. Zaplať pán Bůh. Substituční léčba je léčebná metoda nebo modalita, kdy nelegální látku, nelegální drogu nahrazujeme legální látkou, legální drogou se stejným účinkem v zásadě, podávanou v tom léčebném kontextu. To znamená, je to čistá, farmaceuticky připravená látka, je tam jaksi supervize, že jo, ta terapeutická, léčebná, je tam psychosociální komponenta té substituční léčby, takže, ale ten princip je tu nelegální látku nahradit látkou legální, podávanou v terapeutickém kontextu čistou. Pak pošlu polibek na chmíří od bodláku na vymyšlenou adresu. Prosím vás, nechte. Prosím, to teda. Ten proces trvá rok a měsíc teď, bych řekl, a vypadá to tak, že chodím na každodenní výdaje. Z začátku jsem to nechápal, a proč každodenní výdaje. Od dnešní doby už je mi to tak nějak docela jasný a musím říct, že je to systém, který mi docela vyhovuje. Prosím vás, nechte si rád. Problémem v poskytování substituční léčby v současnosti je její dostupnost. Čím méně bariér v té léčbě, tím je to samozřejmě lépe. Takže pokud například jak si vydáváte ty substituční preparáty a provádíte substituční léčbu v programu kontaktního centra ve spolupráci s lékařem, který toho pacienta indikuje a případně tam dochází na ty výdaje nebo na supervizi, tak to je v pořádku.
Takže každé zařízení, které splňuje v České republice minimální standardy kvality péče a je certifikované, může vykonávat nebo provádět nebo zahájit nízkoprahový substituční program. Já si dovedu představit to, co dělá Káčko, že může dělat každá drogová služba. Je to vlastně o tom, že s pravidelnostmi dala to, co dneska potřebovala. To nějaký povinnosti. Jedna věc je žít na té drogové scéně a žít tím kolotočem, tam to je kolotoč, peníze, drogy, lidi okolo toho, peníze, drogy, lidi okolo toho a nic jiného neexistuje, tam se tam přizpůsobí celý život. A druhá věc je, že ve chvíli, kdy člověk začne podívat substituci, tak vlastně tohle všechno je schopný opustit, aniž by tím nějak trpělo to tělo. Jo. Tam ta fyzická závislost je něco, co člověka nutí dělat různé věci a já neměl ani chuť žít, na to, že se podrobit nějaký léčbě. Jo. A postupem času teprve zjišťuju, že nejen z vděčnosti, ale i s chutí dělám to, že se podřizuji nějakým těm limitům, jo, že to má smysl a na to musí člověk přijít sám. Po roce a půl tady vidíme člověka, který je motivován ke změně, významnou část už té změny provedl, je stabilizovaný, a to jak psychicky, tak somaticky, tak se dá říct částečně i psychospirituálně, je na nějaké cestě, ještě k dalším změnám, ale musíme být trpěliví a ten proces prostě nějaký čas trvá. Roka půl. Já nevím, no, ještě nikdy jsem nikam tak dlouho nechodil, tak pravidelně, abych to pravdu řekl. Opravdu. Přijde mi jaksi paradoxní vyloučit klienta ze substitučního programu, protože má třeba pozitivní test na nelegální drogu, protože je zřejmé, že velmi pravděpodobně jak si užil tu nelegální drogu, protože mu ta dávka v tom legálním substitučním režimu nestačila, no tak místo toho, abychom jaksi uvažovali o tom, zda ta dávka mu stačí a abychom uvažovali o tom, zda nezvýšit jako tu jeho terapeutickou dávku, no tak ho vyloučíme třeba i na nějakou dobu z té substituce, což zase přijde kontraproduktivní. Vážím si toho, že vůbec jsem dostal tu šanci. A v podstatě si vážím sám sebe, že to zvládám. I když ne zcela na 100% ještě, ale mea culpa. Už jsme to, co kdysi známe ohnout záda. Umíme dělat kompromisy a zradit kamaráda. A vděční dušní realitě líbáme cizí